A ja vás vítam u nového videa. Nazdar. Čauko. Ja vás vítam u nového videa a zase sme v Rivals. Neviem, koľká to je asi tak tretí video. Nevadí. Ja si rád zahraju Rivals. To tady, že by? No, poďme ich rozbiť. Ježišmarjeka sveta. Proč to nejde? Co to? Aha. Nevadí. Kde tady? 152 level. No, poďme niekto. Tak poď 18. Ťa rozbiju. Datel. No a neviem, jak sa volá. Sorry. Bro, sorry. Nevadí. Poďme, rozbijem ho jak... Dostaj granát do huby. No nic. Granát do huby by som nechcel. Nejaká zlá grafika, bro. Co to do prčic je? Za grafiku? Žiadna grafika. Dostal sem, bum! 100, nazdar. Poď sem, kde si? Bum! Pade, nazdar. Dobre, a keď mi budete v komentároch písať, že ty používaš RPGčku. Se skibidi, nic iné nevím, no nevadí. Počkaj, bum! Tak tému sa nejdu. Kúkaj, bum! Ježišmarjenko seta, tak ten dostáva Aha. Dobrá, tak, no. No a dosť. Kámo. No a dosť. Už mňa nastaral. Trošku mňa nastaral. Kúkaj, Trošku protočím. Bum! Teď mu dám granátek. Dej. Ja ho točíme, ale poď. Kde? Bum! No, ja som netrefil. 100, nazdar, kamo. A zle sa mi hraje s RPGčkom. Dneska nehral som. Reknu vám pravdu. Ináč, po dlhej dobie hraju. Aj som nehral. Ani som nevydával videa. Priznám sa, ale byli tak. Však byli prázdniny. Trošku som si chcel užiť z rodinu. Nelen na tom YouTube, ja vím, ale tak. Zdar pade, kam si šel. Papagaj mi sa zhučí do videa. Bomba. To milujú. Jo, takže ja sa fest omluvám, že som nenatáčal 6 dní, alebo tak nejak. Tak ty. Kamo. Nevierím, že na ten nemá ten assist. Kamo, what the heck? Co mi to bro dal? Bro, co mi to sapek zandal? Kamo, nevierím, že nemáš aimbot. Bro, nevierím. Bro, nemážeš... Nevierím. Ty vole, furt, neuč mi do videa. Dík, Kubine. Díky. Nazdar 100. Potom ti pošlu tam pade, nazdar. 100. Čau, adios, amigos. Normálne dostal. No, som rád, že sa on došiel. Musel som si zavrieť dvere. Pitomec papagaj mi tady huláka do videa. Ja nepôjdu tam, lebo tady je, no. Tak ten dostal. A zezadu. Jaj. Hej. Vôbec trefil som to. What? Bro. Kde? Pade, nazdár. Petri, ja ti dám tady toto. Aha, tak nic. Nevadí. OK, vin hned. Ne som vôbec nejak necvičil som, takže musíte na to brát prčiť. Ten, jak sa to volá? Obhled? Jo, obhled. Pardon, ja. Nekej sa sekam, pardon. Poďme ho rozbiť zas. Malinký smyslí zas, že mňa... Omluvám sa za kvalitu, nevím. Potom si ju zlepším. Jo, ešte sa mi to aj seká. 9 FPS, bomba. Brosky nechcú mieť 5 FPS. Fakt bomba. Hej, kamo, co to je za smráďu? Kamo, nevierím.
Kámo, jasné, že má ten aimbot, alebo co to je. Kámo, nevěřím. Nevěřím, že by mě takto porazil. Cápek, prostě nevěřím. No zrazu si to asi vypel. No to. Kam, Blood tam stál jak... No teraz kde je? Jak jsem netrefil. Kde? Hej! Brosky. Kámo, kdo 90? Co to je, kámo? Co to do prčici je? Kámo. Tak vůbec. Hej, bum, pade, nazdar, pojď sem. Pade, jaj, pade, nazdar. Pade, jaj, pade. A to mi zaně, pade, no. Už jsem moc tam dal. Pojď. Kam to jde? Bum, no, 100. Pojď, jaj, pade. OK. Nej nějaký dobrý. A jak si dá tamto, tak je dobrý. Use different, co? Co to Blood říká? Ty vole? Že má nějaký different, co to? Kam nevěřím ti, že bys vyskočil a 18 mě trefila. Kam nevěřím ti. Kam... What the heck? Jaj. Haňa. Kam neříkaj mi... Hej, kam ne. Nejmožné. Jaj. No, dobré. Dobré. Víš co? To by som nebyl bludák. Dal si shotgun. No nic. Tak ty si dať trošku. No ze shotgun. Hezky jde. Bum. 4,7. Bum. Ne, tak ne. Teraz. Ne, knife. Ne, knife. Bro, knife stačilo dát. Knife. Ne. Dal jsem mu fest. Ne, kamo. Brosky, bludák. Dostávám. Dobré. Knife. Kde je ten knife? What the hell, bro? No. Dobré, konec. Žádné také, že ty mě porazíš, chlapče. Ne. Ne, prvý. Je, spade. Kancápek, dead. Shit. Trošku dostal, no nic. Tak, nedal jsem mu ty shoulders. Co už? OK. No, potom někdo. Mohl být někdo se mnou. OK, potom někdo. Kámo, bludě, dobré. Blood. Nevím, no. Kámo. 3krát ten jistý. Tak to bude pohoda. Jaj, co si Blood myslí o sobě? Že nějaký dobrý frajer, ale co? Bum. Nazdar, pade? OK. Pade. Yeah. A s Bohem. Je. No ale kámo, na to, že mám 18... tam mě to nějak skáče. Co mi napíše bludák? RPG, real RPG, bro. RPG. No a co, bro? Tak jsem RPGčák. No nic. Co s tím spravíš? Nic. No. To se nevolá vír, že? Ale nemám autoshoot, ale tak. I'm still stealing. Kámo, dobre sa mi to seklo. No. Ty vole, paráda. Bomba. Trošku dostal cápek.
cez hubu. No. 3-0. Well. Dobre, kámo, dobre ideš. Omlouvám sa, že to moc nekomentujem, ale snažím sa. Snažím sa, půl hodinu rozmýšľam, jak skočím. Kde? A tu je. Bro. Kde? Hop. Ty pade na star. 100. Kam si šel? Co je? 4-0. Nevyšlo ti skákat na těch věžách. Nevím, co celko jde. O co jde mu? O co ti jde? 100. Kde si? Jaj, koukám se jak... No. 5-0. Bro, GG. Dobre, zas. Nemôžu si robiť ego. Na 19. Zas. Nebudeme zlí, jo? Je to borec malý, co má 19. Ráni borazky jde. Půjde se mnou, bro? Půjde se mnou. Ne, káme. No, dobre. Máme 5 minút. OK, 4 minuty. Poďme, rýchlo musíme dať 5-0. Easy. Musíme dať rýchlo 5-0. Takže RPGčko. Tady si dáme Uzi. Tady si máme toto a tak. Tak. Borče. 5-0. Rýchlých 5-0 ti dám a idu. A idu dom. No, za 4 minuty, ani ne. No, wow, 10, bum. 100? Poď. Kde je? What the heck? Bro, dobre. Už jsem se lekal, bro. Neříkám nic. 1-0, pome. Musím ho rozbít. Úplně na total. Bum, pade. Jaj. Tyvo, pade? Poď. Jaj. Pade. Nevadí. Nádhera. Tak to musím mít furt celou dobu. Nádherně hrajeme. To je vydržet. Dej, bro. Neskyvávaj se. Pade, jaj. Pade, poď. Pade, 3-0. Bro, výborně. Dobre. Tá výhra, no nic. Cápek už to nevydržal. No. Nedivím sa. Ja by som to už ričnul ďalej. OK, takže... No, co tady máme? OK, granát, OK. Jaký? White. Tak to je bomba teda. Ne, dík. Amo. Ne, dík. Dobre, toto bude všetko z tohto videa, ale jednu dôležitú vec. Odhalím sa, keď budú mieť 100 odberateľov. 100. Iba 100. Odhalím si hlavu, všetko. Nebudem mieť ani okuláre, ani túto kuklu. Nic. Za 100 subscribe. Takže prosím vás, budu rád, keď mi dáte subscribe a like. Fakt mi to moc pomôže a keď to niekomu sdílnete. Kámo, dík. A ďakujem, že ste sledovali toto video. Díky. Adios.